Pozaj, ty jsi už počula o sexe nad mrtvolou? Pane Mario, aby slyšela. Stá z mrtvých, aleluja! Sin, haleluja! Oh, happy day! Když jsem obložený pohrebnými vencami? Do mojej kancelárie, okamžitě. Krsná, dáš mi číslo na tu tvoju Máriu? Aha. Já ti dám číslo na Máriu. A počula jsi už o sexe v skrini? Pojeb sa.